Takže čau lidi, já jsem Nerfman a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video z Minecraftu Pocket Edition a ukážeme si update 1.05. Jo, první novinka je ve storu a přibyl tu tady Minecraft Power Rangers pack. A další novinka je přímo ve hře. Vytvoříme svět, kde si to ukážeme. Je fakt super, že to přidali, ale na tu novinku vlastně potřebujete cheater. Takže já si je rychle zapnu. Jo, máme zapít, dobrý. Give. Ta novinka je Repeating Command Block. Ano, přidali opakovací příkazový blok. Command bloky, konečně. A je to naprosto super, jak vidíte, mám tady takovýhle Repeating Command Block. Můžete tu napsat nějaké ty příkazy, já tomu vůbec nerozumím. Měla bych se s tím naučit. A měla bych se s tím naučit. Možná by se dalo použít jako okrasný blok. A je to fakt super. Dívala jsem se na nějaký video na YouTube, že třeba přesto jde udělat funkční vlak a tak, raketa. Lidi, já se s váma loučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like a čau.